Počkej, já mám taky někde v autě, já jsem zapomněl vzít. Vem si kruh. Počkej, já si něco vemu, já si beru to. A jdem. Insane. My jsme ready, no. Jdeme, my jsme ready. Teď se nepojedu bez ničeho, ne, ty vole. Můžu zavolit plavky sebou, vole. Co vyspadat tohle tohle s náma? To je strašný průser, tohle. Pánové, vy jste se zbláznili, vole, s tím kruhem. Dobrý, můžete rovnit. Jste se zbláznili s tím kruhem. A proč? To je můj kufr. Tak. To normálně takhle táhne. Jakoby zajímalo by mě, kde jste vzal 25 mraječek, ale můžete dovnitř. Díky. Bacha chlape, já vás nepraštím, vole. Pozor, vole. Můj mír, uklidni se. Bacha chlape, jenom projdu, jo, s dovolením. Chceš restar, pojím pěra, vole. S dovolením, s dovolením. Ty vole, můj mír. Pane, slušač, ty vole, pěkný. Hej, dozadu. Kde je ten s tím kruhem, vole? Počkej. Mír, ty vole. Dovolení, chlapi, bacha. Mír, to nemůžeš tát dole na tohle, vole, spadneme kvůli tobě. Můžu. Počkej, nespadnem, vole. Čau, draku. Spadneme, tak. Chlapé, vole. Tak kde mám tu dodávku? Já už čekám 2 týdny na to. Vybrně. Já na výlet a ne, vole, se tam přestěhovat, vole. Já to jen tam dopadat, ne? Pojď se bokem, chlapi. Bacha, na vás praštím, vole. Říkaj, jsi připravit, tak jsem se připravil. Bacha, na vás trefím, ty vole. Myslím, že to je na akci, ne? Ne, asi. Můj Míre, tohle je bal. Ten furt o tebe jenom mluvil, že není kdo seš, tak tady vás seznám. Čau, můj Mír. Čau, můžu to zajímat. Já mu napálím, můžu mu napálit. Vyhodil z kasína, dělej. Mám ho vyhodit z kasína? Vyhodil. Vyvedem ho. Máš mě, ty jdeš plavat. A co se pískej? Já se to naučím, není problém. To máš ty rukávky, vole. Co si hraješ na chytrýho, ty vole. Že co? Můj Mír, vole. Ty ponožky v těch sandálech. Jo, taky jsem se. Co je? Však nemůžeš plavat, vole. No proto mám prkno, vole. Já jsem podat. Tyhle, co to je? Mám malý péro! Ticho! Mám malý péro! Já vás do toho Miami nevemu, jestli vole, budete tady řvat. Za prvý, budete potřebovat všichni, kromě letenky, ještě sáček na blití. To vám dá váš instruktor, který s váma poletí. Na letišti se já jakoby vyměním s ním. Jo? Takže tam prostě vás bude instruktor, já nebudu říkat jeho jméno, abyste to neprokoukli, ale prostě letíte do Miami a instruktor z Miami vás bude instruovat v Miami. Tak postup bude teďka takovej, máme tady letišní autobusy, který nás odsaď odvezou na letiště. Na letišti zastavíme v druhém patře, z autobusu vystoupí pouze ty osoby, které se potřebují ještě tropicky převlíct. Budete na to mít 5 minut, na to, abyste se převlíkli do tropického. Zpátky se vracíte do autobusu, autobusem jedeme přímo k soukromým tryskáčům, které máme pronajaté, ano. V Miami opět, program je nejprve s tím, jak se jmenuje, s tím p***em, který vás tam prostě, kterýho jsem podplatil, který vás tam prostě povozí a všechno vám řekne, co kde je, a potom bude volný program. To znamená, že John Marianek to jinak není, kdyby vás to zajímalo, ten je v jiném městě než Miami. No, takže v Miami vás instruktor povozí taky autobusem, nebo autobusem, já nevím, kolik vás je, nebo kolik se vás vejde, asi evidentně do jednoho autobusu se nevejdete. Každopádně tam vás povozí a potom v Miami jsou všude autobusy. Pozor, jsou tady dvě anomálie. Za prvý, v Miami důležitý věci. Za prvý, mají být turbulence, dostanete všichni na letišti blící sáčky, kdyby se vám v letadlo chtělo blejt. Za druhý, v Miami je epidemie drog teďka a prostě to město je úplně v prdeli. Je tam zákaz vycházet, budete tam jediný, plus pár místních tam je, kdo bude venku. To znamená, budete mít kávu, který jsme my za Diamond Casino za vás koupili. Nikomu to nebudete říkat, že ta lékařská zpráva je falešná. Dostanete ji všichni na letišti. Z toho důvodu nebudete z autobusu vystupovat, dokud vám to nikdo neřekne. Budete vystupovat postupně, rozdáme vám všem lékařské zprávy. Kdo nebude mít lékařskou zprávu nebo letenku, je to anomálie. Můžete jít na doživotí do vězení v tom Miami, protože je to nelegální. Asi nani tam můžou? Tak, rozuměli jsme si všichni? Tak, teďka, na chvilku vás tady nechám zavřený, převezu sem autobus jenom z parkoviště a půjdete po jednom člověku ven z toho důvodu, že si po cestě na zemi všichni vezmete mréčka. Každý si vezme jeden kus, rozuměli jste mi? Každý si vezme jedno mréčko, jídlo. Zbytek mréček budete dostávat až v Miami, to vám doplní jídlo i pití naplno. Já letím doma, my teď nemám čas. Přestaňte běhat dělat takový, když se budete tlačit, bude to trvat díl, i tak máme zpoždění, nezastavujeme takzvaně a je to v pohodě, jo? Takže vteřinku. Pohoda. Pohoda. To musíš hodit ten fit. Jdeme si dát hodníček, ne? Zase do Baťa. Paní primářka, zdravím. Pacha. Ale nech toho, než to je za mnou, otočím se asi bez zubu. Mojmír, ty vole.
A ty jsi mi chyběl, ty držubu. Ta se před to, předbíháš, vole. A jistíčko, uklidni se, vole, abych ti zase nedal do chládku. Ale jo. Dej to si do huby všichni. Včera prodával kukeš. Jo, vole. Klasika, ne? V žádném případě. To vidím, jak z toho má zkroucený knír. Po jednom si tamhle vezmete mrečka a půjdete do autobusu. Nejdřív do předního, až bude plnej, tak do zadního. Dobrý autobusy, ty král. Počkej, můj mír, vole. Jich má hodně. Sedejte. Pak to vyřešíme, kdo bude řidič a kdo nebude. Bude hrozný průser, chat. Hej, můj mír. Nazdá, než mi budučko pále sračky, tak bude. Kopej, kopej. Počkej, uvidíš, vole. Crkni ho roucha, crkni ho roucha. Čože neřídí můj mír, nebo jsme to nedojeli. Hej, můžu řídit chlapy? Ne. Ne, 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 ne. Já jsem zkrátku totiž a byli bychom tam první. No. Ne. Klasicky tím sám udělali zase bordel. Vyfakujte, vyfakujte. Závody chtějí, my chtějí závodit. Tvá doktor skupený fakuje. Vyfakujte všechny. Vřím. Co je, kundo? Co je, ty píčo? To je jince. Sundej boty a pojď na beton. Pojď mi to říct. Furt jo, vidíš, buď se má vedle jiná škola. Klasicky, no asi. Že názor, že to se lže? Nebo umí. Teď se to chtěl zjímací, vole. To je udržbář. Říkal, že mám řídit já, ty vole. Máte štičáky na autobus. Jenže Mojmír, ty by si s tím vodil na vrakoviště, vole. Ty bych to rozebral, ne asi. Ty píčo, z toho by byla hromada dílů. Ty by nás vole všechny vojebal. A jsi to šel rozebral možná fakt. Jeď, prosím tě. Jak tam stojí. A zatáčí, že mu to nevybereš. Ocha, hydrant, vole. Řidič, ty vole. Byl jeden kár. Je. A je to tady, a je to tady, vole. Kepte se třeba. Kde směšky, vole, barat. On vypadl. Utíkej, barate, utíkej. Ale já ten borec od nás, vole, jak furt měl nějaký, vole, píče. Je, yeah, no. Jo, zaplať bambu, vole. S ním rozuměl. Měl ho moc rád. Jeb tě na to, chlapi. Opravdu moc. Opravdu moc. Kurva, nemůžu, když jsem řidič. Doprava je, doprava. Zajď tam. Tej, kokor. Značka, lampa, první, druhá. Plnej počet, chlape. Píčo, Mojmír řídí, no tak to ne. Nasedej, chlape. Chlape, něco na přání, nějaká písnička? Pafo. Radši. Tak, ty vystupuješ. Vystupuješ. Kamžitě si chci zaštěkat. Mojmír neumí, vole, řadit, vole. Co to je? Žádný taxík. Dobře jsou ho, vole, zál. Teď vystupuj. Jdeme. To jsou kokoti. Píčo. Výborně, Mojmír, výborně. Vyřešil. No, počkej, ale tady, tam je nepilost. Nesedej si k pilotovi, vole. Tohle neleste. No, nás jsem poslal, ne, do tohohle. Ne, ne, sem můžem. My to máme domluvený. Doufám, že ti neudělal letadlo. To už prdeli, chlapi, vole. To tady zůstane. Má kompletku. Tam vleze. Tam vleze. Tak do toho vlezeš. Ty krále, Mojmíra před sebou, no tak to je v prdeli. Ty pičo, než mě tady pokoušete. Vy se děláš špatně. Vojte, máte nejlepšího pilota, no? No to ne, no. Vy mi připadáte, že víc rozumíte spíš autům, jak letadlům, že jo? Nejlepší pilot sedí jako momentálně vzadu, ty vole. No, to je spíš terorista, to si pleteš. Jestli omdlí, já to přibírám, jo? Pane pilote, víte, že tady to je pro auta. No ty to plete, on je zvyk, podle mě nějaký. Hledejte padáky, rovnou nouzovka, jakoby. Já už jsem hledal, ale teď ani nejsou. Rozmyslel jsem si to. Máte toho pytlíky na popličí. Rozmyslel jsem si to, vystupuju. No. Já pobudu u toho, Mojmíra, to je v pohodě. Já jsem si to rozmyslel, můžeš se vrátit, prosím. Ne, vyskoč. Už asi ne, už asi ne. Já potřebuji na velkou. Nad vodou, vyskoč, Mojmír. Tady je hajzl, to je luxusní. Jo, a kde? Já tady nevidím hajzl teda nikde. Ne jo. Na tak jachtě. Musíš do toho pytlíku na blití, no, bohužel. Tak co lidi. Myslím, chlapi, mějte se krásně. Ty pičo. Co je, vole. Dobrý, ale zase ty turbulence jako v klidu. Aha, chat. Jsme piči, jsme klidu do piči, hej, já začnu modlit. Jo, tak to bude pruse, už chápu ten mejdej. Piči, vole. To je hodně malá rambej. A proč letíme na Kajoperiku? Kámo, já nevím. To je klasický únos. To je vlastní letiště. Letíme blbě. Kamo, tamhle armádní loď? Potřebuje otočit, ne? U nás menší. U nás unes, to jsme v piči. Mexická vláda nám vzala. Miami říkali, bude sranda říkali. A jedeme do Mexika, na extradici. Nebudu se dá se. Jdeme za strejdou z Mexika. Nemusí sebrat, kokain.
Já jsem z Hondurasu, prosím. To podle mě jako třeba neexistuje jako scénář, kde to přežijem, bohužel. Takže... Prosím, ty pičo, zrovnej to, kurva! Ne, jsme, ne, prosím, ne. To prdele, vrať to, vrať to zpátky. Mayday. Leď zpátky. Teď to pust dolů. Leď zpátky. Mayday. No. Jsme pití. Jsme mrtví. Ne. Vyplej motor. Halo, motor, neslyším. Do prdele. Tleskáme. Pět právě přistál. Za tohle v životě zatleskám. Kde je to první letadlo? Tleská možná tak prdele. To bouchlo už. Počkej, nezděrovně! Nezděrovně, do prdele! To vysky. Tak, na vpravo přistávají. Jo, tak... Další přistáli zase vokus vlevo. Ale ne... Hlavně vidíš? Stůj! Tam dozadu, dozadu! Dozadu! Teď aktuální program. Naskáčeme do autobusu, ukážu vám tady... Ticho, nám ten štrejda říká to informaci. Ticho! Čipni to. Teď naskáčeme do autobusu, ukážeme vám tady... Hej, ticho do píči! Můžete přestat kouřit ten bong na letišti? To jebu. Ale tady pro vás přichystane nějaký program. Tím, že je nás víc, než jsem si myslel, tak úplně nevím, jak ty lokace navštívit v 50 lidech, kurva. Jako třeba exkurze policejní služebny bude extrém, ale uděláme to asi tak, že vždycky zastavíme někde s autobusama, vystoupíme, podíváte se, takhle, vystoupíme z autobusu, minus. Já vám k tomu, k té lokaci řeknu nějaký proslov a budete mít možnost tu lokaci projít. Tím, že tady není moc lidí místních, protože je tady drogová epidemie, tak máte výhodu, ano? Tak, teďka, nevíte, kolik bylo autobusů od kasína, 4 nebo 5? 4. OK, já tady mám 4 autobusy nachystaný až tam vzadu, takže vezmu 3 lidi sebou jako dobrovolníky a doběhneme pro ně, vrátíme se. A znova opakuju. Pojedeme vždycky na nějakou lokaci, vystoupíme z autobusu, já vám řeknu nějaký příběh k tomu a můžete jakoby vystoupit a projít si tu lokaci a vracíte se zpátky do autobusu. Po skončení programu, tak vás někde vysadíme u aut a můžete si dělat, co chcete a můžete letět zpátky, kdy chcete, ano? Nacházíme se v Miami. Řekněte těm lidem něco o Miami a že tady u toho výjezdu je místní teta, myslím, že se jmenuje Vanessa nebo Victoria nebo něco, jo, ona je hlídačka tady letiště. 150 s manouškuma. 150 kilo možná, tak ne. Tady má 150 kilo, tady po levé straně vidíte Miami, tetu Bětu, ano, Vanessa nebo kurva Viktorka nebo něco. Dobré. Tak. Vypadá jak Viktorka. Jste debil. Co se stalo, chlape? Tak. Všimněte si těch billboardů, jak jsou krásně kvalitně vytištěný. Take a vacation in Liberty City, tam poletíme příště, ano? Tam poletíme příští měsíc. Tak. Toto je letiště Miami a na tomto letišti přímo pan Al Capone utíkal před policií. Měl tady zaparkovaný soukromý tryskáč a jeho partnerka, která se jmenovala Adela, tuším, že něco shopová nebo něco takového, tak mu pomáhla utíkat z Miami při drogovémii, když ho tady místní razie zatkla, ano? Tak můžete říct těm lidem v autobuse, že tady Al Capone zdrhal, Adela Shopová mu tady pronajala soukromý letadlo, čekáme na vás naproti, ano? Adela Shopová pomáhala Pablovi Escobarovi utíct z tohohle letiště, proto se to jmenuje Pablo Escobar International Airport, ano, tady. Píši, já myslel, že je David, ty vole. David Escobar. Pardon, jmenuje se to David Escobar Adela International Airport, ano? Tak. Slyšíte mě, když mluvím do ty vysílačky? Jo, tak dobrý. Hele, potom normálně já vám to říkám do vysílačky a vy jim to opakujte těm lidem. Tady máme... Hele, to je tady dva. Po levý straně, já mám... To číslo není tam to číslo, musíte podle šipky. A druhej má... Kde je Tomi Verčaty? Po levý straně... No to jsem já? Jo, čau Tomi? Já jsem Tomi. Tak. Verčaty? No, ano. Máš rád Xanax? Mám moc. Tady je právě epidemie. Po levý straně vidíte středisko, kde putuje miliony a miliony tun kokainu. Toto kontejnerové středisko bylo Miami PD zavřeno z toho důvodu, že tady právě ten Escobar strašně moc pašoval. Tak, tady zahneme doleva. Tady po pravé straně, nevím, jestli si vzpomínáte, bylo to i v novinách. Když se podíváte po pravé straně, je autosalon, jsou u něj vozidla z té doby,
kdy vlastně Miami vznikalo a jestli si pamatujete, tak dole, bylo to v novinách, bylo to na CNN News, tak na dole, v dole vzdávali auta, takzvaně tam překupník vykupoval auta. Jo, to si pamatuju, no. No, tak to bylo nejvíc, jo. Tak já jsem studoval historii Miami. Je tady golfový hřiště? Je tady golfový hřiště, samozřejmě. Skvěle, je tady golfový hřiště, je tady moje vila, je odemčená, všechno. Všechny auta, které vidíte, si můžete půjčit potom. Teď třeba tady před náma jsou taky nějaké auta. A tady nikdo nežije teda ve městě, jo? Teďko. Ne, žije, ale je drogová epidemie, takže všichni mají lockdown. OK. Jo? Takže nesmí ven. Covid dopíši. Auta, ty koko. Tak, takže auta silný, dají se otevřít i okýnka. Tady vidíte. Napravo vidíte Miami City PD, tam nebudeme mít exkurzi, budeme mít na jiný služebně, ano. Tady si můžete pamatovat, že byla historka s tankem, přímo tady to bylo, historka s tankem, CNN News. Jo. Ten kokain neslíbenej. Jaký kokain, no. To tady nenajdeme. Darek nějaký. Ty vole, Tommy Verčet, ty se v kokainu nedělej, vole. Ty vole, já ne. Já už jsem dávno mimo, já jsem si odseděl. To jo, já jsem ty si vole. Odseděl. Tak za chvilku se budeme blížit k novinové stanici Miami City, ano. A k policejní služebně, kde byl heliport, kde často lidé kradli policejní vrtulníky na střeše. V životě bych to neudělal. Jinak tady napravo vidíte čtyřkolky a vidíte prodejnu motorek. A napravo od nás na tom ostrovku vidíte filmové studio a drogovej barák, který vyhořel. Samozřejmě, že dneska uvidíte i obchodní dům, ve kterém bylo to Lambo. Uvidíte ten vrtulník, RC vrtulník takzvaně a všechno uvidíte. Hezky, hezky. To byla největší píčovina na světě, tak to Miami bylo. Byla, počkejte, já vám řeknu příběh, já jsem si koupil tablet a jakoby zkusil jsem tam na něm Miami teďka asi půl roku zpátky a udělal jsem to hned na poprvý a tehdy mi to vůbec nešlo, že jo. Co tam driftujete s tím autobusem? Tady nejste na žádným pit manévru. Tak, jinak za chvilku si budete moci všimnout, že tady někdo staví Vanilu Unicorn, uvidíte reklamní lavičky, které znáte z Los Santos náměstí, tak jsou tady i poštovní boxy, jsou tady i lavičky. Paráda. Po pravé straně vidíte ostrov Tommyho Verchettiho, tam bude naše zastávka úplně poslední, ano. Po levé straně vidíte golfové hřiště, které jednou ovládal gangster, kterého jsem musel zabít v minulosti, ano. Nebyl to Kubelík? Ne, to je jiný feťák, to je jiný feťák. Toho máme v kasínu na obraze, Počkej, fakt tam je? Jo, je. Kdo vypadl? No fakt tam je, normálně v kasíně, nějaký blázen. Ten Lakenberg, ten majitel kasína. Majitel kasína Lakenberg, co vás sem vzal. Tak, ne, Lakenberg, ne Šulin, ale Lakenberg koupil nový obraz, je tam tady ten narkoman. Leží tam, válí se tam normálně na podlaze, to se poserete, až vyjedete dovnitř, tak se podívejte doleva, tam je obraz. Tak podívejte se na předvchod do nemocnice, tam je pacientka, která se jmenuje... To příjmení začíná hlav a dál nevím. Každopádně ona utekla z psychiatrické léčebny Miami Bohnice. Tady po pravé straně mého autobusu. Tak má příjmení hlav, nevím jak se jmenuje křesním, nevím jo. To příjmení začíná na hlav, jo nevím. Ale tahle utekla z psychiatrické léčebny. To je vaše máma? No? Tak to v dopad. Proto se všechno je retard. Ty krávo. Tak dojíždíme do mýho sídla honosného. Zaparkujeme na tom záhonku za silnicí, ano? Aby jsme tady nepřekáželi. Ano, zaparkujeme a máme volný program, můžete se rozběhnout. Kdo budete chtít to, tak napište e-mail na FAA, oni vás odvezou. No, nabídl bych si no, jednu. Chcete limuzínku? Jo. A jestli k tomu tak mám, počkejte, já ji tady vyndám. Jestli k tomu můžu dostat klíče. Co chcete? Klíče, aby to měla, aby mi to pak tady nelohl. No, to je jako na hovno. Tak já tady budu, dojděte, až budete chtít tu limuzínu. No však teďka. No tak jo, tak počkej, tak já ji vyndám z garáže. Pober zbytek a jděte před ty autobusy. To si kde šlo hnu? Jaká byla ta vysílačka? Zapomněl jsem to. Pět, počkej. Tam jsou střídat, ale... Tak tady píš. Tak tady nějaký odstavač. Kam to jsou nejlepší pozice, kde jsme mohli být podle mě, chlapi, momentálně celý Miami. Proč nemáš ten nůž, bychom tady všechny ubrali. Neživo, že jdu, a on sem přijde. Kamu vole, volítaj auto, ale jako fakt bomby. Oni jsou nemocní podle mě. Dělaj ty kukuti. Píč. Píčoviny, co by dělali. Kde říkáš, že to tady lítá, vole? Oh, nevím, no tady je to strašný oktagon, ale tak zkusím to. Jakoby pořádně musíš jako fuck jako. A to už si nesjedem, ne? Počkej, tam je vole moc lidí. Máme piči. Problém. Nezdar! Věď! Tuj! Počkej! Pojď mi! A my jsme dojeli, co? Prdeli, vole. Uh-oh. Pište se! Správně. Až tady jsme dojeli, chlapi. A teď jsme piči. Ale. No pojď ještě. Dávej. Dobře. To říct. Nebo já nevím, jaký kostel myslíš vůbec. Jsi ho viděl, ale jako nevíš. A byl někdo, jak jsme tam zastavovali u té vily.
My jsme jeho? Prohlídkou, vole, říkal nám, že to je kostel svatýho Huldy, ale jel dál, vole. A čum, napravo je most, jo? A ty jsi říkal, že napravo je kostel, tak ho najdi. Vem si jiný auto a pojedeme ve dvou autech a budeme hledat. Ty pičo. Alo? Alo? Pičo. Já jsem myslel, že no píči. Ale tady se stal problém, šefe. No? Tamhle leží. Jo, v pohodě. Kde bude, já ti řeknu vedle hotelu. Přímo je to vedle hotelu a ty jedeš někam do prdele. Já, ty jsi nemocnej prostě. To už bys nezaucoval, vole. Protože před náma je ramba. Jsem myslel, že jdem prohledat tu loď. Co je na toho, letíme. Tak to jsme v piči. To jsme v piči. Máme to! Ne! Jsme někde u lodi, mysleli jsme, že něco přeskočíme, ale nepřeskočili jsme to, teďka plávem, chlapi. Jste to chtěli jako skočit, jo? Jo. Povedlo se. Ne. Tak to je v prdě. Zkusíme to tady znovu. Čum, počkej, co uvnitř si? Já to udělám, já vím jak na to, už půjčme to. Ne. Pojď, ještě co vej. Já jsem se rozjížděl. Mocné fokovací kruh. A udělej dobrý prostě. No, dobře, švětně zatáčku a drž to. Dobrou zatáčku. Teď, no a teď, a hul to, furt. A máme to, máme. To je ono. Nejdej. Ty krávo, nevěřím. Dobře, a ještě, a ještě, a druhej. No to ne. Ten je daleko. Co je, dopíš? Pojmi, co tam děláš, vylez. Chlapi, já jsem našel dinosauří vejce. Přísahám bohu, zelený dinosauří vejce. Přísahám bohu, chlapi. Čum, koukej, na pravý části. Debile, fakt to tady je. Přísahám bohu, zelený dinosauří vejce. Už se tam ufonu. Já se ufonuji, jako, protože tohle to chci, ať mi to daj. Protože jsem si to našel. No tak ať mi to daj. Je to prý UFO vajíčko. Co je to zjistili? Jo, je to govnu. Down on myself, hope you're doing well. I've been honestly cool.